Už vás někdo někdy scenzuroval, nebo jste se stal vy sám cenzorem? Otázka, jestli myslíte cenzuru nebo editování. Tak lidé to vnímají různě. Tak cenzuru jsem nezažil, naštěstí jako novinář. A co se týče editování, tak přivádím editory k zoufalství, protože mi to nevadí. To já jsem si napsal jeden posudek na jednu knihu a rázem jsem se stal minulé léto velkým cenzorem komunistické knihy. No, ale mezi historikama to se stanete cenzorem raz, dva, protože vědí, o čem mluví přece. To jsem se uklidnil. No, to se nedivím. Tak tady je Martin Groman. A tady je Michal Stehlík. Volá hlas svobodné Evropy. Mluví k vám Ferdinand Peroutka z New Yorku. Náš úkol zde není básnický, nýbrž praktický. Tato znělka patří ilegální rozhlasové stanici, která je nástrojem podvratné a špionážní činnosti. Náš hlas půjde vzduchem nad hlavami stráží. Československo bude osvobozeno a přivedeno zpět do rodiny svobodných národů. Vysílání uvedené rozhlasové stanice je namířeno proti zemím socialistického společenství. Chceme vás informovat popravdě a pravidelně o tom, co se děje ve svobodném západním světě. Tigrid je tedy mluvčím americké zahraniční politiky, která se nikdy nevzdala stanoveného cíle likvidace socialistických režimů. Bylo výhodné podle amerického vedení mít tam několik bývalých komunistů. Těm zase spíš věřili uši komunistů, kteří stále žili v Československu. Komunisté budou poraženi, jestliže každý bude cítit, že jsou to jediní izolovaní násilníci. Ano, jde o štvavou vysílačku Rádio Svobodná Evropa se sídlem v Mnichově. Vydavatelem je a kolportáž na vlnách Eteru obstarává Hlas svobodného. Já se na to vyseru a dělejte si to sami. Jste volové, tak jste volové, no. Přepište dějiny! To zaměňování cenzury a editace, to je jako tak běžný a tak denní, že kdykoliv někdo vyběhne, řekne, ta je cenzura, tak vypínám, protože prostě ano, tak mu šáhli na text. No. Dovolili si, že to napsal blbě, nebo že netrefil žánr, nebo že tam má neověřené informace. A jako ano, netýká se to jenom novinářů, týká se to třeba i historické obce, kde se to také vyskytuje. No ale kde se to stalo, kdy jsme překročili jako ten bludný kořen, kdy nejsme schopni tomu jako výrazu dát ten význam? Že zrovna tohle mě překvapuje i u lidí, kteří vlastně pracují s textem, pracují s významem slova a stejně jsou schopni zaměnit prostě editační zásah za cenzuru. Já si myslím, že to je, jako, aspoň si to takhle dlouhodobě vysvětluju, že je to setkání dvou věcí, jednu, kterou my máme rádi, řešíme ji tady celou dobu a to je prostě vtahování historické konotace, která sebou něco nese do aktuálního dění. To je to slovo cenzura, které má historickou zátěž v našem prostě, tu totalitární zátěž. A na druhou stranu to setkání tohoto komplexu s egem. To asi funguje. Mě to nějak protnu. Mě u toho ještě baví to, jak jsme si to spojili, což se nám stává obvykle, prostě s jedním jediným historickým obdobím. Mm-hmm. Taky jste mediální historik nebo mm-hmm. historik médií a méně. Ale my v tom vidíme jenom toho komunistu a ten úřad pro tiskový dozor. Vidíme tu totalitární verzi cenzury, ano. Ale podívat se na prázdné stránky Rudého práva na konci 20. let, kdy v podstatě neprojdou články na jako poloprázdné tiskoviny, které jsou příliš krajní na to, aby je pustila i tehdejší doba, tak to přece je ta krásná první republika. Jednak, a tak jako, pardon, jako, když už jsem byl takhle vyvolán. Je to nutné když být to, vyvolán. Když to vezmu mírně ze široka, tak ono to je jako úplně absurdní, že se tu lampu oddálíte ještě dál. A podíváte se, že to vlastně přichází s čím? Přichází to s knihtiskem, protože mohl se replikovat text mnohem rychleji než do té doby. Tím pádem přibývalo lidi, kteří umějí číst to hruzo a můžou číst různé názory. Tudíž ve chvíli, kdy přichází knihtisk a reformace, tak se církev brání cenzurou. No, musíme to ohlídat, je tak, co jiného. A ta cenzura je obrana před nesprávnými názory, těmi nebezpečnými, nekřesťanskými v tu chvíli, nekatolickými. A to je ta první verze, je to ta obrana před něčím. Cenzura je obrana vlastně. Nepustím do té své komunity názory, které by to mohly relativizovat. Tož není obhajoba, to vysvětlení. To je popis. Tak. Až když přicházejí lidi jako John Milton a po něm Locke a Stuart Mills a další, tak ti přicházejí s liberálním konceptem, že mám právo právě poznat to špatné na druhé straně, to protilehlé, abych mohl posoudit, jestli to je špatně nebo ne. Svoboda versus autorita. Tak. Tohle tam teprve vzniká, no ale to ještě pořád není ten totalitární koncept, který přichází právě až s tím 20. stoletím a s tou cenzurou třeba jako prvoválečnou, řekněme, kdy už to je, jako vždycky
první obětí každé války je pravda. Realita hyne a je tak prostě propaganda jenom. Ostatně nejde jenom o tiskoviny, ale tak. I vojáci, co píší domů, tak musí počítat s tím, že odevzdají své pohlednice a dopisy a jsou proškrtány, aby se náhodou nezjistilo, jaká je buď atmosféra, nebo kde zrovna sídlí. Tak a to dělení vlastně jako na správné a nesprávné, to patří do té totality. To je to, jako, toto je správné si myslet a toto je nesprávné si myslet, mu psát. Dneska to najdete nejsilněji třeba v Číně. Ta čínská propaganda přesně takhle stojí, protože je strašně jednoduchá. To, co si myslí komunistická strana Číny, je správné, to ostatně nesprávné, no a jako teď mi upřímně řekněte, když odepneme tu Čínu, je správné proti nesprávnému bojovat? Asi ano, že? No a jste v háji. A jste v tom, že prostě jako ano, tak má smysl hájit názor komunistické strany Číny. Rusové na to jdou tradičně tím rozmělňováním pravdy a tím ředěním. Tak jsou mistři polopráv. Tak, v podstatě. Tak. Vsadíte tam něco, na co se ale ve chvíli, kdy tady dneska jako se to transformuje v to, že se jako cenzura vykřikuje v místě, kde přichází regulace. My jsme se tím bavili o tom editování. Ano. Ale my taky máme veškeré, jako, my nemáme cenzuru, což je vždycky v našem kontextu zásah státu nebo moci instituce do úřadu. Svobody slova. Tak. Institucionální zásah. To, že vám editor v redakci řekne tohle ti neutiskne, protože je to blbý, tak to není cenzura. Ale v tomhle kontextu my dneska do toho vstupujeme s tím, že jako jsou tady ta sociální média a všichni mluvíme a všichni vlastně jako máme právo psát a všichni si můžeme něco myslet, což můžeme. No a ve chvíli, kdy nám chce někdo jako tohle omezovat, tak říkáme, to je cenzura. No ale ono to je jenom regulace. Protože i ty noviny u nás jsou do dneska regulované. Nemůžete psát do novin všechno. Například nemůžete překračovat tabu. No. Nemůžete vychvalovat znásilňování dětí třeba. Prostě to je jako společensky neúnosné, je to trestné, je to v pořádku. Ale tak to jsou jiné hranice, že jo? No ale to je regulace. Ale ve chvíli, kdy prostě přijde regulace na média, třeba na ta sociální média, a týká se to velkého množství lidí, kteří nejsou profesionální novináři, ale publikují své texty, tak je to najednou cenzura. No ale zase zpátky, ten význam slova je prostě úplně vepsí ve chvíli, kdy prostě tady nemáte státní instituci, nemáte tady speciální úřad, který se tomu věnuje a navíc, což myslím, že je strašně důležité, nemáte tady tu velkou pravdu, která se musí hájit ostatně, teď jsme si žili jedno hezké výročí Rádia Svobodná Evropa, což je ta štvavá vysílačka té jiné pravdy, která narušuje ten pozitivní mainstream toho budování socialismu, ale ta si taky musela nějakým způsobem jako identifikovat a sebedefinovat způsob informací, které předává. Já znám ten případ třeba z maďarského povstání 56, kdy maďarská redakce byla příliš proaktivní vůči politickým událostem Maďarsku a víceméně podpořila otevřeně to povstání. No a ti maďarští lidé v RFI dostali za uši, že tam je ta hranice. Toto, přátelé, ne, vy máte mít jako jinou roli v informovanosti, ale nestát se otevřeně prostě nevyvolávat boj. Vojáky pod vlajkou jako do boje, což mimo jiné by mnoho lidí možná překvapilo, jako podívat se na tuhletu kapitolku, kdy RFI má prostě ten punc, je to ten ideologický nepřítel, by tě může vnímat jako pozitivně, že je to ta, která říkala tu pravdu. A kdyby lidé věděli, že ona měla své vlastní vnitřní hranice a velmi striktní status, který vlastně odmítal a ty Maďaři si na to doplatili, ta redakce byla rozpuštěna, respektive lidé odešli, pak se vraceli a tak dál, tak to je možná překvapivé, že vlastně ona to není jako informační bojovka na první dobrou. No ono to souvisí s tím důvodem, proč vznikla. Prostě proč vznikla Svobodná Evropa tady? My jsme si z toho vlastně v tom českém prostředí, kromě vzpomínek na nějakých pár men a nějaký mnichovský redakce a tak, tak jsme si z toho odnesli vlastně ten komunistický pohled paradoxně. Tedy něčeho, co jako má proti nám tu ideologicky bojovat, ale oni si myslí, že šíří pravdu. Že ta Svobodná Evropa je to správné, je to svobodné novinářství, ale my jsme si tady o tom říkali, že to ta ideologická diverze. A ještě je to placené CIA. A celý máme dojem, že to je jako nějaký tajem. Že tohle jako oni sami neříkali. Není to pravda. Od začátku Svobodná Evropa, a to začátek není v roce 51, což si připomínáme začátek ano. vysílání, a začátek je ve 46. roce. A od začátku, od tohoto začátku, to byla součást psychologických operací v rámci studené a nastupující studené války. Změnil se svět a změnily se prostředky. A tady je potřeba asi připomenout jako zajímavý jméno George Kennana, což takový jako moloch z americké politiky, který se dožil 104 let a ještě kritizoval prezidenty, které my jsme zažili. A přitom před druhou světovou válkou byl jako diplomat v Moskvě a pro nás je taková perlička, že od Mnichova 38 do začátku války v září 39 byl v Praze, takže znal i naše podmínky. A zrovna ne úplně lichotivé době to tady poznal.
A on ve 47. roce píše, on mimochodem je jeden z ideových autorů Marshallova plánu, a on píše ten dlouhý telegram ministru zahraničí Spojených států, kde mu vysvětluje přesně v tom 47., jestliže máte dojem, že na druhé straně ten Stalin je agresivní a neohrožený, tak vám vysvětluji, že on je agresivní, protože je ohrožený. On se bojí, on neví, jak to bude, on není silný a proto je agresivní. Takže ve chvíli, kdy ho mocensky zatlačíte do kouta, tak bude nevyspytatelný. A to nemůžeme chtít, protože když se bude chovat chaoticky, tak my nevíme, co udělá. Ale ve chvíli, kdy ho nebudeme cpát do kouta a budeme s ním nějakým způsobem hrát, a nebude to boj, ale bude to nátlak, tak to můžeme zvládnout. Potřebujeme tři věci. Ekonomicky udržet západní Evropu, což je Marshallův plán, shluknout se dohromady, což je NATO, a udělat psychologické operace, kde to vyhrajeme na poli ideí. A součástí toho je mimo jiné svobodná Evropa, která vzniká, ten Národní výbor pro svobodnou Evropu vzniká v roce 49, tam je to vtipný ten zastírací manévr, kde oni udělají to Crusade for Freedom, to křížovou výpravu pro svobodu, objedou ty Spojené státy a po dolárku vybírají, jako na Národní, jak na Národní divadlo. Celé to samozřejmě od začátku až do konce platí CIA, má to v rozpočtu, ale oni udělají tu zastírací operaci. Tak. A až v 70. letech to přiznají, což je jako vtipný. To se mi jako líbí, že to vynaloží tu energii, že to neudělali s tím jako, nestarejte se, do toho platí. Ale v tomhle kontextu udělají zastíračku. Je to samozřejmě součást psychologického boje, ale jak to máme zúženo na tu štvavou vysílačku, tak my třeba, kdybychom se podívali na programové vysílací schéma RFI, tak to není prvoplánově politická vysílačka. To je prostě normální rádio, kdybych když řekl. Když si vezmete knížku Kultura, Prokopa Tomka, muzika, sport, prostě. To, že my jsme si zase zúžili podle toho, co nám prostě komunistická propaganda dala. Co nám z toho vytáhli a ty minaříky a tyhle věci si držíme v hlavě někde, ale když si vezmete knížku Prokopa Tomka o historii svobodné Evropy, tak tam je vlastně na mnoha stránkách podrobně přepsané to první plánované vysílací schéma Pavla Tigrida, které, když tam sedíte, tak si říkáte, jako jednak půlka toho by byla použitelná ještě pro dnešní rady a bylo by to jako oživení, vlastně jako inspirace ohromná. A to druhý, jako celý, to bylo tak megalomanský od něj, že není divu, že to nerozjel, jako že to nedopadlo. To se nemohlo jako povést. Ale jako realizovala se z toho asi třetina a i tak to je pestrý jako blázen. On, jako ten programový náboj, který tam byl, byl jako fantastický. Třeba jako vysílání pro děti tam bylo. No, ještě nápady, že třeba měli pořady, které promlouvali ke komunistům, ale speciálně k těm, jako kteří pochybují. Takhle si s tím hrát. A nehledě na to, že pro ty mladší generace prostě nejlepší ideologická diverze je muzika. Prostě ve chvíli, kdy spustí Rozina prostě Jadrná. Rozina Jadrná svoje emotivní vysílání žebříčku a navíc komunikuje s tím domovem, lidé něco posílají, což musí taky znervozňovat samozřejmě ten režim, no tak ta muzika těm lidem mohlo být jedno, jestli komunista, nekomunista, ale prostě poslouchá něco, co tady není a vlastně to ovlivní samotný Československý rozhlas, který se začne vymýšlet svoje hitparády a v podstatě ten vliv byl mimo jiné tenhle. Vůbec nemusel být prvoplánově politický, ale ta 20letá generace chtěla poslouchat muziku a nahrát. Ostatně Tigrid se svým gradualismem, který pak rozvine ve svědectví, to není nic jiného, než vědomá a přiznaná inspirace Keenanem. Tím jako, pojďte se s nima o tom nějak bavit, pojďte na ně tlačit, buďme neústupní, kritizujme je, ale neveďme to k válce. Nesmíme prostě jít do toho útoku, protože to se zapouzdří a bylo prostě zlé. Ale ve chvíli, kdy s tím tou druhou stranou vyjednáváte a promlouváte k jejím náchylnějším, slabším, racionálnějším stránkám, to už si můžete vybrat, to se zrovna hodí, a jednotlivcům, tak se to dá jako rozložit. A ten Tigrid to měl pravdu. No a hlavně historicky se mu to potvrdilo. Jednoznačně ukázala vlastně síla informace nebo nekonvenčních zbraní, bych tak řekl. Tak můžeme si říkat ty staré vtipy, kdy se Stalin ptá těch jako biskupů, kolik má papež divizí, kdy jako, jak teda funguje ta moc, ale tohle je velmi podobné. Že vlastně ty rádiové vlny můžou znamenat v tom dlouhodobém nátlaku vlastně ohromnou sílu, protože se nestrácí ta alternativní informace. Tak konec konců, proč se rušila svobodná Evropa dokonce nejdýl ze všech? Že? Tak do 88. Ano, a třeba jako Hlas Ameriky se přestal rušit už v 70. letech, protože to prostě byl zase z druhé strany. Ano. To byla prostě jako oficiální státní vysílačka. No a to byl problém prostě jít se státem do kontroverze. Zatímco ta svobodná Evropa se stále tvářila jako rádio, které, za kterým stojí jakýsi Národní výbor pro svobodnou Evropu, což je spojení nezávislých lidí, kteří vytvořili výbor a soukromně
podporují tuto činnost, což samozřejmě... Sice v propagandě říkáte, že je to štvavá vysílačka konkrétního státu, ale diplomaticky vzato to není nemůžete, státní záležitost. To nemůžete přesně jako napadnout, ale tím pádem to můžete rušit, protože to rušíte nějaké vysílání nějakých soukromníků, ale ten hlas Ameriky nemůžete. Ale tam je ještě ten aspekt, který nám taky už jako zapadl sněhem, že ta obava, že lidé tomu nebudou věřit, kterou bychom dneska jako měli, protože to je vlastně nějaká propaganda přiznaná ještě k tomu státem a ještě ten druhý stát, který je napadán, tedy my v tu chvíli, Československo, tak říká, to je propaganda, jejich. No to v tom bylo to kouzelné. To tehdy na ty lidi fungovalo nejlíp, protože metodou, kterou známe z filmu, když vám dám dvě stejné krabičky, americká bude lepší, tak přesně jako jestli si můžu pustit večer americký zprávy, kde mi Američané říkají, co chtějí. Pojďte. Já to znám jako, v tom kontextu doby to bylo tohle. Když to řeknu například, když jsme dělali rozhovory s Androši, s lidmi z undergroundu, tak tehdy právě zase v souvislosti s Plastic People a alternativou vznikl ten dokument Atentát na kulturu. Vzalo to ten název knížákovi básně nebo písně a teď se tam ukázali ty jako škaredý vlasatci. A jeden z těch Androšů říkal, no táta byl lampasák a posadil mě před tu televizi a říkal, teď se podívej na tu hrůzu, jako jaký opravdu jako bys mohl být a co nikdo nechce. To je strašný v téhle zemi, co vyrostlo. A ten kluk, ten mu bylo tehdy 15, a teď to vyprávěl, říkal, no, a když jsem to dokoukal, tak jsem věděl, že chci být jako oni. A to je přesně ten opak, ta reakce, kdy ta propaganda prostě nezafunguje, nebo naopak zafunguje v tom, že když vám to budou zakazovat, když vám budou říkat, že prostě to je to nejhorší, no tak to bude lákavé, mimo jiné. Je to prostě jiné. Není to šedivé a teď vám řekneme zprávy, kde soudruh XY přijal soudruh YZ, aby se poradili o úrovni sklizně jablek, která byla mimořádná a lepší než sklizeň hrušek v Rumunsku. A jede se dál v těch zajímavých zprávách. Tady je vlastně svůdné to porovnávání obrovsky. Že? Prostě ve chvíli si vezmete tu svobodnou Evropu, která za A, většinou před závorku, jsem přešťasten, že nevysílá česky. A nechce, by vysílala už nikdy česky. Tak já myslím, že to je ta pointa, mimo jiné. Až začne svobodná Evropa vysílat česky, měli bychom si začít buď balit, anebo si jako podívat pozdě z okna, co se stalo, protože to bude ta hranice. Tak jestli svobodná Evropa začne vysílat česky, chci tam bejt. Otázka, jestli se jako nemusíte oprášit němčinu a v tom Mnichově si opět jako... No, nastane stěhování, ona vysílá tady z Prahy z Hagiboru. Ale jako dobře, to je, jako můžeme o tom žertovat. Ale před touto závorkou, že si fakt nepřeju, aby vysílala někdy ještě česky, tak když si vezmete, že tady máte jako historicky nějakou stanici, která vysílá přiznaně a hlavně ze svého vnitřního půdu vědomně propagandu, kterou jde proti vlastnímu státu, aby změnila v něm režim, je to psychologická operace, která má přesně fungovat třeba i na té hudební úrovni, na té zábavové a tak dál. A dělá se to tak profesionálně, že ty lidi jsou jako velký v té práci, kterou tam předvedou a podají ten výkon, aniž by, myslím, jako jednou špitli slovo cenzura. A dneska tady máte hromadu jako neumětelů, který vyrábějí obsahy, které se nedají, či které jsou vlastně tak zajímavé asi jako to zpravodajství těch hruškách v Rumunsku, ale ti vám budou křičet prostě cenzura na každém kroku, když jim prostě šlápnete na pořádku. A nejzajímavější na těch jejich pitomostech, co občas napíší, je právě to křičení, že je to cenzura, pokud jim to někdo chce jenom skritizovat, případně nedej bože zredigovat či zeditovat. A nebo říct, že tam mají třeba jako věcné chyby, třeba v historických paralelách třeba. No, nebo to nemají utrojované a pletou si názor s faktem, ale tak to už se děje bohužel i v historické obci. Takže jestli dneska někdo volá cenzura, tak většinou kež by na ně dopadl. A kež by svobodná Evropa nikdy už nevysílala česky. Tak.